To, co vám tady budu povídat, je zdánlivě strašně banální, ale jsou to banality, které nám šetří velikou spoustu peněz a času. O co jde? Vy máte startup, který třeba týden po tom, co jste si stanovili výzvy, opravdu vylíznete nějaký marketable product, potom další týden, dva, tři vypravujete ty kritické bugy a pak tam začnete přidávat ty feature, co jste tam vlastně chtěli do začátku. To je moment, kdy vám tam už začnou chodit lidi a vy najednou zjistíte, že se vám načtejí stránky pomalu a že nestíháte zpracovávat data a podobně. V tu chvíli si pravděpodobně zkusíte říct o nějaký nový hardware a s trochu štěstí ho nedostanete, protože nový hardware je drahý pořídit, je drahý ho provozovat a samozřejmě na to potřebujete časem nějaké lidské zdroje a dost možná na to vaše aplikace vůbec není připravená a vůbec by vám to nepomohlo. Takže vy musíte začít pracovat s tím, co máte a musíte se pokusit optimalizovat ten kód, co už máte. Začnete samozřejmě tím, že si změříte, kde vlastně vám to je pomalu. Úplně to nejprimitivnější, co můžete udělat, je, že si budete logovat třeba stránky, které běží díl než vteřinu, z těch si vyberete tu, která je pro vás nejkritičtější a tam zkontrolujete, jestli se tam cacheuje všechno, co může, jestli se tam opravdu cacheuje všechno, co může, potom, jestli se vám tam neopakují nějaké SQL dotazy a když máte všechno tohle, tak si vezmete ten nejdelší, co tam je, začnete optimalizovat. Příklad z praxe, moje práce, za kterou bych měl chodit kanálem, a kdyby samozřejmě byly bezbariérový, což nejsou. Co uděláte, když se podíváte, jestli na všech sloupečkách z web podmínky je opravdu index, ejhle, není, zkusíte ho tam přidat, zkusíte potom samozřejmě, jestli to pomohlo a nepomohlo. Čím to může být? MySQL dělá takovou věc, že za vás samozřejmě zkouší vymyslet nějaký exec plan, který může vymyslet úplně špatně. Takže vy můžete udělat to, že samozřejmě jednoduše použijete straight join, přeházíte ty 4 joiny, co tam máte, ještě tam můžete dát nějaký index hinting a najednou zjistíte, že jste chytřejší než MySQL a že vaše stránka, počkejte si na to, se najednou načítá 100krát rychleji než na začátku a přitom máte úplně stejný data, úplně stejný tabulky, akorát jste přeházeli 4 řádky. Stálo to minimum peněz a 10 minut vašeho pracovního času. Kdo nepracujete na denní bázi s explainem, okamžitě začněte, kontrolujte si všechny dotazy, co dáváte ten explainem a samozřejmě není to úplně dokonalý nástroj, ale rozhodně vám to do začátku hodně pomůže. Na backendu při zpracování dat samozřejmě budete řešit trochu jiný problémy, tam jde spíš o to, že tam používáte dlouhé transakce, které zamykají spousty řádků a které zamykají ještě víc řádků přes cizí klíče, to znamená, že se k těm řádkům pak nedostanou jiný dlouhé transakce, které je taky chtěli zamknout a krásně se vám to řetězí. U nás to děláme tak, že bez milosti tady ty dlouhé transakce zabíjíme, detekujeme úplně primitivně přímo přes information schéma, kde si MySQL trackuje všechny časy běžících transakcí a pokaždé, když se taková transakce zabije, tak se všem vývojářům potom pošle e-mail, což je strašně otravný a všichni jsou naštvaní a všichni tlačí na autora, aby to spravil samozřejmě. Když třeba máte takový úplně jednoduchý dotaz, který maže 10 000 řádků, on si samozřejmě musí všechny 10 000 řádků zamknout a smazat je najednou. Jednoduchý je rozdělit tu transakci zase opět strašně primitivně na víc menších transakcí, to znamená, místo toho, abyste zamykali 10 000 řádků najednou, budete zamykat 10krát 1000 řádků najednou, to znamená, že ty ostatní procesy úplně v pohodě dostanou. Doufám, že moje Ignite Talk aspoň někomu něco zažihla. Doufám, že budete optimalizovat a starat se o své stávající aplikace. Budu rád, když hodnotíte a tak jako zhodnotíte všichni ostatní. Budu rád, když podpoříte dobrou věc a podpoříte Eureka Boys na Novembru. A taky budu rád, když se schopní lidi dají mezi nás, protože, jak už tady padlo několikrát v přednáškách dneska, schopných lidí je pořád málo.